OG Fortnite je právě na dosah a vy si ho můžete zahrát. Každopádně mě napadla otázka, kdo vlastně z OG Fortnite youtuberů se vrátí. Ano, možná vás to nezajímá, možná vás to zajímá. Pokud vás to zajímá, tak pojďme na to. Protože já jsem si připravil takovýhle seznam youtuberů a budeme řadit od toho, kdo má největší šanci se k Fortniteu vrátit, po ty, co se nejspíš nevrátí a nebudou hrát. Jo, já se omlouvám, prostě ne každý se k OG Fortniteu vrátí, lidi to tak. Takže pojďme začít. Je tady první Moon. Hele, Moon si myslím, že bohužel se nevrátí. Jo, nechám ho tady dole, protože šance, že se vrátí, je fakt minimální. Dostal si myslím, že prakticky ani neexistuje. Moon hrál jenom jednou na videjko Fortnite, takže tak. Další je Martin. Hele, u Martina bych viděl třeba celkem velkou šanci. Řekl bych, že by mohl být někde třeba tady takhle, jako by dokonce. Na nějakých 75% cca. Jako neříkám, že na 100% se vrátí, ale myslím si, že minimálně to vyzkouší, jo. Minimálně to vyzkouší, takže ho nechám možná na 50. No, 75 je dobrý. 75 je dobrý. Takhle si myslím, že je velká šance, že to zkusí minimálně. Další je Bubák. Hele, Bubák má velkou pravděpodobnost, že se vrátí. Já bych řekl, že o něco vyšší jak Martin, ale dám ho taky nějak do těch 75% plus minus, jo. Myslím si, že to je tak podobná šance. Jako s tím, že teda Bubák se ho bude držet a Martin to prostě vyzkouší, bude pokračovat ve Valorantu. Další je Mini. Mini ho si pamatujete taky, vlastně přešel na Valorant, jak stejně jako například Martin a tak dále. A myslím si, že u Miniho je zase nějaká ta šance, že to minimálně vyzkouší, ale těžko říct, jestli se vrátí jakoby na full time. Spíš bych to řekl takhle, hele. Bubák je velká třeba šance, že se vrátí na full time a tak, takže tak bych to nechal 50%. OK, další je Deoman. Deoman je Fortnite youtuber, který už bohužel netočí ani nestreamuje, ale myslím si, že za zkoušku jako minimálně by to mohl zapnout. Takže ho dám asi ne k Bubákovi, ale třeba tady mezi Martin a tak dále, protože šance, že se vrátí na full time a že se bude tvořit content, je fakt menší, si myslím, sorry. Dále tady Holy Crab Gang. Holy Crab Gang je hodně malá šance, že se vrátí. Dokonce si myslím, že prakticky není tak, že jí dám na 25% šance. Je to, když tak, kdo by nevěděl, tak Holy Crab Gang jsou tvůrci, kteří kdysi dávno dělali příběhy o Fortniteu a dělali líky a tak, ale dělali to kvalitně, takový storyline dělali, jo, což bylo fakt hustý a cením je. Jsou to borci z chapter 1, potom skončili nějakým způsobem. Nevím proč, ale hrozně se milovali jejich příběhy, takže škoda toho, že skončili, ale nemyslím si, že se vrátí. Další je Porty. Hele, u Portyho si myslím, že ta šance je, řekl bych, že stejná jak u Studio Moona. Jakože sorry, ale hele, budu prostě transparentní. Nemyslím si, že tady ti youtuberi to zapnou nebo se k tomu vrátí, jo. Je to přece jenom 4-5 let, co to naposledy hráli a pochybu, že je tam prostor na to, aby prostě si zahráli hru, kde to fakt hrajou tryhardi, protože hele, co si budeme nalávat, příští sezóna bude fakt těžká pro začátečníky nebo pro hráče, co to moc nehrajou, takže asi takhle to vidím, jo. To stejný asi i s Vidrailem. Vidrail taky kdysi hrával Fortnite, ale šance, že ho uvidíme v téhle příští chapter nebo v tady tom Fortnite OG je úplně minimální, takže sorry. Tom z Gaming Life, ten ani už netočí, takže tady si myslím, že bude to úplně to totožný, jo, omlám se, jo, prostě tak to je, jo, takže tady už máme 4 youtubery vedle sebe, prostě jak říkám, oni to kdysi natáčeli, hráli for fun, teď už to nehrajou, netočej, takže šance, že je uvidíme ve hře, nebo vůbec, že by to nazapli a natočili, to je, prostě není prakticky podle mě. Nicméně další tady John Marianek. John Marianek dal tohleto na svůj Twitter, na TikTok, pardon, ne Twitter, ale jo, velká pravděpodobnost, že tohleto zapne, takže tak, jo. John Marianek, já si myslím, že 75% šance, on hrál dokonce ještě chapter 2, streamoval na Twitchi, to možná z vás málo kdo ví, ale John Marianek třeba v roce 2021, 2020 streamoval na Twitchi a hrál Fortnite právě na stream, jak ještě když bylo The Agency v covidu, což je extrémně hustý, jo, mám ho rád prostě, udělal jsem i pro něj auto, takže myslím si, že by se možná mohl do minimálně do Fortnite podívat, je na to větší šance, než rozhodně tady jsem zbytek, takže tak. Opat 04 je další, kdo tady je, ale u Opata, já si myslím, že Opat nikdy pořádně Fortnite nehrál, když byl o Fortnite OG, takže já si nemyslím, že zrovna u Opata máme šanci, že bychom ho viděli ve hře, ale myslím si, že pro tu srandu, pro ten content by to minimálně na stream mohl zapnout. Dávám mu tak 50% šance na to, že to zapne, no. Takže tak, není to moc velká šance, ale třeba jo. Další je Checkloud. Hele, mohli bychom vidět nějakýho Vraxe a Checklouda jako duo, takže dáme tam tak, a víte co, já si myslím, že tak 25% šance, sorry, ale myslím si, že ta šance, že Checkloud to zapne, je fakt malá, mizerná, není až tak velká, takže je určitě větší, než že to zapne třeba Moon a Porty a tak dále, ale není to nějak velká šance. Další je Ducklock. Ducklock je týpek, který dokonce v Chapter 3 hrál. Chapter 4 jsem ještě neskoušel, jo, to jsem, myslím si, že toho nehrál, nebyl jsem ani na tom Fortnite turné, nebo možná tam byl, těžko říct, jako, když tak opravte, ale šance, že by se k tomu vrátil, je tak, jo, asi 50% bych řekl, možná spíš těch 25, kámo, dokonce, tak si to myslím. Jako uvidíme, uvidíme, jako, já si osobně nevybavuju, že by on to hrál, když byl Fortnite OG, jakože je fakt starý Fortnite, chapter 1, tak, takže dám 25% šanci. Housebox, ačkoliv mě to velice mrzí, on kdysi hrával Housebox, jo, tak myslím si, že toho ve hře neuvidíme prakticky. Vedrit, jo, pro nostalgii by to možná mohl zapnout, myslím si, že takových 25% šance je. Kdyby nevěděl, tak Vedry je season 1 hráč, je to snad jeden z nejvíc OG youtuberů, co to hrál a hrál to fakt hodně i mimo spolupráce, nutno zmínit, takže
jo, šance tam je, ale jako nemyslím si, že tak velká, že bych ho dal mezi tady Opata a zbytek. Spíš takhle ho dám, jo, ale myslím si, že je šance, že to třeba for fun sám zapne. Další je Buckstrix. Hele, Buckstrix, ty voho, si nemyslím, že se vrátí. Buckstrix si myslím, že je ztracený v tady s tom, bohužel mě to mrzí, ale tak to nějak vidím já, jo, sorry, prostě nemyslím si, že se vrátí, jo. To stejný bych mohl říct i o TV Twix, teď tady vidím, to je taky větší šance, že je uvidíme v Clash než ve For, kámo. Jakože sorry, jo, ale asi tak. Nicméně už mi dochází trošku místo, takže já to možná malinko vydržte. Mnohem lepší, hnedka máme trošku více prostoru. Každopádně Viral Eric si myslím, že bys to mohl zapnout for fun. Hrál to ještě v chapter 2, jo, dokonce i streamoval při covidu. Každopádně potom skončil a zapnul to jednou jedinkrát někdy v listopadu roku 2020. Já jsem sledoval ten stream, takže možná 2021, ne 2020, když byla Stark Season. Ale od té doby jsem ho online neviděl a proto tomuhle taky nedám nějak obří šanci, ale myslím si, že tam možná tak stejná šance jako u Vedryho třeba plus minus. Každopádně další je Artix. Hoši, Artix je legenda v Fortniteu, je to vlastně úplně ikonický youtuber, on tím začínal a je to jeden z mála lidí, který tady byl fakt úplně od samotného začátku a držel z toho. Nicméně potom v chapter 2 skončil, vrátil se k CSku a potom začal Among Us. Má prostě zkrátka takový dlouhý příběh, ale myslím si, že bychom u něj mohli třeba vidět nějaký videjko nebo nějaký potenciální návrat. Možná bych se dovolil dát i dokonce těch 75%. Zatím mimochodem jsem nikoho nedal do 100%, což je taky trošku smutný, ale samozřejmě je to jenom domněnka a teorie. Je možné, že úplně jiný hráči budou hrát, úplně jiný hráči nebudou hrát, že jo, tak. Nicméně další je Natálka. Hele, Natálka, já si myslím, že je tam šance, nevím jak moc dlouho a aktivně to bude natáčet, ale myslím si, že tam nějaká šance na to, že by to hrála je. Takže bych jí dal takhle nahoru úplně, jo. Myslím si, že tam fakt ta šance je nějaká u ní, asi zatím největší z těch všech hráčů, ale nebo lidí a youtuberů a tvůrců, ale šance, že se vrátí na full time, si myslím, že není. Spíš že to tak vyzkouší, já bych jí asi spíš taky na těch 75%, jo. Natálka už má jiný starosti v životě a asi tohle to je fakt malá šance, že toto. Další je Brumbal. Ty bylo Brumbal, jakoby kámo, je to teoreticky týpek, který má největší šance se vrátit, ale zároveň nejmenší, protože ho Fortnite a hry podle mě nebavěj. Minimálně tak z doslechu, já tady nechci říkat žádný fámy nebo blbosti, takže jenom tak z doslechu jsem slyšel, že ho to nebaví, celkově věci na počítači a myslím si, že tím pádem šance, že ho uvidíme ve hře, tak stejně velká, jako že uvidíme Viral Erika ve hře. Mrzí mě to. Další je Nessie. Nessie je malej tvůrce, jo, když si natáčel fakt hodně a dělal zajímavý videjka, jo, ale naposledy vydal videjko před víc jak rokem, takže bohužel si úplně, ale ještě hrál chapter 3, což je zajímavý, no, chapter 3 season 2, no, ale fu. Hele, myslím si, že u Nessieho není zase až tak velká pravděpodobnost, že ho uvidíme, ale minimálně se to třeba sám zahraje, těžko říct. Další je Medvídek. Hele, Medvídek, jakoby já už jsem o něm slyšel tolikrát, že se rádí, že jakoby nemyslím si, že to zapne. On hrál chapter 4 se mnou, takže teoreticky by to mohl zapnout, ale nechci nic slibovat, já vůbec nevím, jaký má teď život, já se s ním vůbec nebavím, vůbec o něm nic nevím, takže si myslím, že takových 50% asi někde kolem Nessieho, jo, takže asi tak. Mimochodem další tady Varmy LP, hele, u Varmyho je, Varmy stále natáčí Fortnite, jo, třeba netočí úplně nejčastěji z videjka, ale určitě to točí, streamuje, takže si myslím, že Varmy je první tvůrce, který ho dám do 100%, jo. To stejný by se rovnou mimochodem dalo říct o MG Fitmanovi, který je teďkon, dá se říct jako tvář Fortniteu ve svým podstatě, jakoby, nechci teďkon znehodnotovat Alkana nebo nějak si schazovat jeho tvorbu, ale MG Fitman je dost, ale dost bych řekl vděčný Fortniteu a přijde mi, že se jen tak na něj nevybodnu, takže ho dám sem nahoru. Pajus, o tom se dá říct úplně stejný, mimochodem vykonali jsou tvůrci, zase pro změnu, který jakože na 100% se vrátí, protože sorry, ale Top Midrunner, kámo, že by quitnul, tam není šance, jo, to stejný se nedá říct o Alkanovi, že by quitnul. Oh, Dodo, no, tam Dodo jakoby už tak aktivně Fortnite nehraje, jako sám to říkáš, že to zapne tak jednou za týden, nicméně v Fortnite OG si myslím, že využije na 100%, takže bych ho dal sem a určitě vidím, že tam vytvoří spousty videí z toho. Nebo minimálně tak mi to přijde a to si myslím já, takže tak. Dále tady Viktorka. S Viktorkou jsem kdysi hodně dávno natáčel, nevím, jestli někdo může pamatovat nebo ne, z mých videí. Každopádně Fortnite nezapla od začátku chapter 2, jo, takže ačkoliv mě to velice mrzí, tak si myslím, že ta šance u ní je tak 50%. Ale počkat vlastně, počkat. Teď jsem se něco vzpomněl malého. Nevím, jestli to bylo na TikToku,
TikToku, anebo na Instagramu jsem to u Viktorky viděl, ale mám takovej pocit, že Viktorka se vrátí k Fortniteu, dokonce na to něco dávala, ale asi ne na TikTok. Myslím si, že je mnohem větší pravděpodobnost, že Viktorka se vrátí, než třeba, že se Medvídek vrátí. Dal bych jí tady vedle Natálky, jo, obě jsou holky. Herdin pro tu nostalgii, těžko říct, Herdin je úplně myšlenko jinde, kámo, tím už nemyslím nějak špatně, on jakoby prostě vyspěl hrozně, takže si nemyslím, že se k tomu vrátí, jo, bohužel, jako byla by to sranda vidět nějaký ikonický squady s Artixem a tak, ale bohužel si myslím, že tady je šance asi tak stejně velká jako třeba u Brumbála, ale těžko říct. No a poslední je, myslím, že to je poslední, jo, poslední je Halion, kámo, Halion si bohužel jako pár let nezahraje Fortnite, jo, takže mrzí mě to, kámo, nejhorší o tom je, že to je člověk, kterýho jsem znala, prostě vědět, že se takhle zkazil život, je fakt jako smutná představa, jakože mrzí mě to za něj každopádně, bohužel. Ten se bohužel k Fortniteu nevrátí na 100%. No, tohle se ještě dobrý stejko. Mimochodem, když jste chtěli, tak takovéhle krásné lampičky se koupit na mrbuvašop.cz, takže tam můžete naběhnout a když si nějakou koupíte, tak mě podpoříte, je tam spousty různých variant, takže se běžte podívat na mrbuvašop a já se naloučím zatím, čau.